Takže čau dámy a pánové, dnes si budeme ve Stumble Guys pušovat pás, protože mi zbývají poslední 2 levely, necelý. Takže já sice nemám Legendary Pass, ale mám tady normální pas a mám tady na konci, jak jestli hrajete Stumble, tak víte, že tady na konci je takový hezký boxík. Může vám z něho spadnout, tady asi nejhorší podle... A jo, počkej, tady jsou pod tím věci. Jsem nevěděl. No, nejhorší vám může padnout Uncommon. Drakomon, jak já vím, tak moje lucky je takový v mínuse, takže tohle se až budu otvírat, tak to skončí asi na tom emotu, ale my jdeme pušovat na novou mapu. Tady to Dragon's Heart, jako nechápu furt ty rewardy, tam máte normální reward za ty procenta a za ty procenta prostě možná to půjde klímnout celý, až to celý doplníte, ale mě to prostě postupně nešlo klímovat. Ale mně se třeba tady ta mapa líbí, protože tam dostaneš random mapu a jenom s jedním týpkem. Kámo. Ten bude otravný jak blecha. To nechci. To se mi nelíbí. Takový čuráky nechci být. Máme zbraně. Kámo. Ten agresor. Plný agresor. Vám říkám, tohle agresor. Tak já na ní budu taky trochu agresor, aby se neřeklo. No, a je to tak jsme spadli, no. S takovým agresorem se nedalo hrát. Jako, musíte sami uznat. Já se snažím jako nebejt moc takový ten, co furt fajtí v tom. Já jsem spíš takový v chillu. Tam, ježišmarja, baterka zase. Ne, co to je? To se nedívat. To je hodně. A tam prostě, jak tady mám ty rewardy. Já si je chci A jo, dobrý. Ale jako málo se to pušuje sám, třeba bych větší hvězdičky jako. No, nemám, to asi sežeru. Kaš. A je to tady. Máme to. Jdeme do pásu. Zadáme si kódík. Nemám zadaný. Používám Madalina. Tak můžete používat číkoliv kódy, já vám to nerozkazuju, já vlastně nějaký nemám, ale tady tak a půjdeme do toho. Píme na to. Epika. Mohlo to být horší, ale jako nejsem zrovna nejvíc spokojený, ale jako nevím, co s tím nadělám, co jako jedna random hra, jo. Jako tohle, kámo, oni to, what? Ono to je za modrý, kámo, jak dlouho to je za modrý, od kdy, kámo, já to chci za modrý díl? Jako nemůžu jako na mě počkat, nebo prostě mi nějak oznámit. Podle mě to oznamujou, protože mi furt něco dochází na mobil ze Stumble Guys, já to ignoruju furt. Takže to je zřejmý, ale jdeme na to. Já jsem si mám furt toho draka. Já jsem si mohl vzít Draina, můj oblíbený. Skin, oblíbený skin, prostě mám ho rád. To se nám povedlo. Nechci být agresor, sorry.
Já bije dole bober. Well fit. Sorry. Já jsem to musel udělat. Ale no jako. Doufám, že to vyhraju tak trochu, protože já teď gamblim na gemech. Chci gemy, prostě jsem furt žebrám o gemy. Prostě jakmile slyším gemy nějaký, že můžu získávat za free gemy, prostě tak se mi to líbí, prostě jdu do toho, prostě chci gemy. Chci hodně. Každý game se hodí, protože gemy mají v poslední době docela velkou hodnotu. To je možná menší, ale zase se jich nakupilo víc, třeba 1800 stojí takový box. Myslím, že máte jenom speciálky, jo, jenom speciálky tam máte. Myslím, že úplně všechny. Takový box je tam, dokonce to jsou gemů. Takže pokud chcete, jděte kupovat, protože jak víme, tam nikdy v tom shopu nebývá nic kromě free spinů a těch spinů za to. Počkej, už tam není spin epic skin. Ale těch, co tam jsou furt od základu, no tak kromě těch, ty různý, tam nejsou do nekonečna. Ale třeba se mi líbí, že tam je ten epic box, ale zase ten epic box není až tak dobrý, jak ten epic spin. Protože z toho spinu byla větší šance na tohle. Ale zase, teď máš tam mythiku. Takže to je tak jako vyrovnaný, bych řekl. Ani nevím, jak to prostě popsat. Já nad tím přemýšlím a si neuvědomil, že jsem v posledním kolu. To jsem se dlouho nedostal do posledního kola. Tak to budou dobří hráči, ne? Uvidím. Ne, nemá svít. Já svít. Tak to bolelo. Sorry, brácho. Možná to nebylo příjemný a vítání, jako nic myslím, neměli velký styk, ale mě to nějak čtuje, kámo. On lítá mega daleko. Kámo. Kámo, brácho, ten mráček, to je cheater. To musí být cheater, kámo. Takhle normálním kikem nemůžeš tohle udělat, takhle letět až někam do vesmíru. Baby, what you help me? What you got? Jsem to malem přeskočil. Se nevedlo. Když jsem si myslel, že spadne. Kámo, ne! Ne, do zadku. Máme furt 20 genů. A to geny. Bude se kupovat Epic Box. Hej, myslel jsem jako, že to jenom budem tady pušovat v tomhle videu, ale nějak asi to venklo, no. No, bez těch hej budem trošku lidí. Škoda jim. Jo, tady je ten za 1800, ty máš tak ty spec. A jo, jsou tu mytiky. Ach, nejsou tu. Kámo, Reina bych chtěla. A jo, vlastně mám Reina, že? To jsem nevěděl, úplně asi. Tak, co pak dále, přemýšlím.
ještě si dáme jeden, ne? Nebo nevím. Co je? Pokud ještě nejseš přihlášený na odběr, please dej odběr. Snažím se aspoň těch 50 odběratelů, protože těch 50 to je můj cíl, protože já chci dávat počít skvělých streamy ze Stumble Guys a můžu i z různých ostatních her, třeba klidně z Offroada, jestli znáte The Road, myslím, jak se to tak nějak jmenuje. Jak tam máte auta, tůňky a všechno tohle škálkujete takhle, tak z toho taky můžu natočit video a z různých her mám spoustu her. Takže můžeme natáčet. Já bych si jako stěžovat, že nemoc čeho natáčet nemohl. Já nemůžu vládat. Byl zaujat. A please dejte like a odběr, já vím, že se vás do toho tak úplně nutím, jako, ale tak já bych jako nějak těch 50 odběrců chtěl zasáhnout, nebo aspoň mít trošku podporovaný videa, aby aspoň tohle YouTube trošku podpořil. Takže vyhledávejte, najdete mě. Pokud chcete najít můj kanál, vidíte jenom tohle video. Vyhledejte si kanál a přesně komu vám to říkám, to vás určitě napadlo. To bylo pěkné. Já se podívat na moje podvidea. Já se třeba pod videa nedívám, protože jsem hloupej. Od videa, kdo to natáčí, tak potom jsem někdo říkal, a odkud je, a jak se to jmenuje? A opět, já nevím, jestli nedívám pod videa, ty úplně, a oni na mě, ty jsi ale debil. Jako, jak si nedívím, že to říkají, jako, že já jsem, oh my god, to nikdo neslyšel. Chcete vidět nejlepší slide? Počkej, vám ukážu nejlepší slide. Já už nemám ty modrý tikety a je to prdeli. Takže já bych to pro tohle video ukončil. Pokud chcete další videa ze Stumble Guys, odebírejte, lajkujte a hlavně nezapomeňte na zvoneček a natočím video, jak budu. A já už musím končit. Čau, dejte like a odběr a čau.